Potřebuješ coiny do FC25? Navštiv stránku fifacoin.com. Při nákupu zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Vítejte u dnešního nového videa z FC25. Dneska si roztočíme dvě icon rulety. Jedna icon ruleta bude u Driskeho na účtě, to bude jako první, a druhá icon ruleta bude u nás. No a můžu vám říct, že obě icon rulety dopadly fakt dobře, no a i my jsme byli z té ikony konečně potahaný. Tak co nám padlo? Pojďte se na to podívat, začínáme teda u Driskeho na tom jiným účtě, no a pak se přesuneme k nám. Máme tu teda první icon ruletu, kterou si roztočíme u světoznámého FIFA hráče a u české legendy Driske CZ14. Tak otvírám. Jediná karta, která tam může být jako duplikát, je Keen, to stejný jako u nás, takže doufám, že tam nebude duplikát, nebudu se vůbec dívat a budu věřit, že tam duplikát nebude. Je to otevřený. Je v Puteas? Aha, OK, takže duplikát ani padnout nemůže. Tak pohodička. Odesláno do klubu. Je to tam Driske. Jelikož je to max 88, tak tady máme méně národností u té rulety, což je v pořádku. První ikona, co tady dneska vyleze, je za mě Gareth Bale, podle mě jako. Budeš tam mít Garetha Balea náhrod. Tak co, první dnešní národnost je Argentina. Argentina je velký průser vždycky, ale Argentina tam není. Tak, další národnost, co tu bude, tak je Německo. Jdeme za tím top 9. Německo tam taky není. Třetí národnost, Nizozemsko. Tak pozor, zase jedna z top 9 národností. Je tam Nizozemsko nebo ne? Je to nějaký rychlý. Kámo, 88 Van der Sar, tak jako tohle je ale potáhnost, 550 000, tak to byla docela rychlá ruletka, ale myslím si, že to vůbec nevadí. U Driskeho zase potáháno, no, tak jsem zvědavý, co přijde u nás, co otevře show u nás. Takže 550 000 první ikona, co to má vůbec za ten playstyle, nějakýho oběšence tam, vybíhání 1 na 1, unikátní animace reflexu intuitivních zákroků, ještě výrazněji zvýšení rychlosti výběhu a lepší čtení trajektorií střel zblízka a šedej od ty kráso. No tak teďka musíš dát taky 15 000, no, prej, kdo má Thunder Slide, tak dává 15 000, jsem slyšel. Snad bude chodit na centry? Jo, bude výborný. Nemáš za co, Driske. Tohle teda byla icon ruleta u Driskeho, ikona, která stojí více jak 550 000, jeden z nejlepších brankářů ve hře. To se povedlo, ale co padlo nám, to je ještě něco lepšího. Pojďte se na to podívat, no a dolů do komentářů, když tak napište, co padlo z icon upgradeu vám, no a nezapomeňte like na video a odběr na kanál. Tak a teď se pojďte podívat, jak jsme byli potahaný. Takže icon ruleta u nás, základní ikona max 88, otevírá show to jde otevřít na webup a my pak jedeme ruletku. Tak můžeš show a pak mi napiš. A nevím, jak to uděláš, udělej to, jak chceš, jestli to uvidíš, a jen aby to nebyl duplikát. První národnost na našem účtě bude co teda? Tak čím začneme? Minule jsme začínali Walesem, dnes začínáme Dánskem. Tak co? Dánsko tam není. Tam mohl tam být i Schmeichel? Ne, mohl tam být jenom Laudrup. Druhá národnost, Srbsko. Takže vidíč, jako prostor na stoperovi bychom ještě měli. Vidíš, jako není úplně nejhorší. Srbsko tam taky není. Třetí národnost, Nizozemsko. Van Persie, Sar, Kuman, Kluivert, Rijkaard. No, to by vlastně padla ta nejlepší varianta, co mohla. Tak co, obránce z Nizozemska? Nic. Záložník z Nizozemska? Nic. Takže je to útočník. Je to Van Persie. Není. Nizozemsko to není. Nizozemsko to není. Tak další národnost bude Mexiko. Jenom Hernandez tam je. Tak co, Hernandez, Mexiko? Není. Teď tam bylo Česko. Čech nebo Nedvěd. Tak když tak, ať tam je Čech, jestli tam má být někdo z Česka. Tam je šance, že by chytal ještě. Tak co, česká ikona? Taky není. Jdeme dál, co tu máme dalšího? Rumunsko. Hadži. Tak co, podíváme se do Rumunska. Je to Hadži? Není to Hadži, trošku jsem se bál, jak jsem o něm mluvil předtím, že snad nebudu hrát kvalu s nějakým Hadžím. Španělsko. Hierro Torres Xabi. Tak Fernando Torres. Fernando Torres, buď teda to být nemůže, Fernando Torres. To taky není. Já nevím, co děláš, rovnou tam dej Anglii. Ne, zase takové špatně. Wales. Hej, jestli tam je Gareth Bale, jestli tam je Gareth Bale a Show to věděl, už takový jako první. Je tam Gareth Bale? Nejdražší ikona z tohohle, co může být? Není. Ty s tím chceš hrát kvaldu? Chci, no. Chci. Bohužel s Balem si kvaldu nezahraju. Tak, co tam je? Ukrajina. Ty vole, ale ten mě ničí ve víkendovce vždycky. Vždycky se mu to odrazí a dám je gol, pak jdem Ševčenko. Ale Ševčenko to není. Já měl teď zástavu. Tak, co dál? Francie!
Patrik Věra. Minule show peknul Matidyho z Heroes a dneska vedle postavíme Patrika Věru. Bum! OK. Není to Patrik Věra, ale Blanky W. Kávo, a my přesně jako stopera... Počkej. On stojí přes 800? 830 tisíc? Chat, prostě ten show, ty upgradey má sakra v ruce. Tak to jako jo, tak toho okamžitě tam dávám. On byl vždycky výborný, i když vždycky byl takovej pomalejší, ale v té defenzivě a v tom byl vždycky tak luxusní. Ty kráso, tak to je hodně velký W chat, ne? Jako jo, není to Arnein, jo? Nebude se o tom stát všude, ale je to Blank? Ty vole, tak... Matidy a Blank, dva Francouzové po sobě. Hraj ho na SOZ na té kvaldě? Že bychom ho dali na SOZ-ko? Já nemám SOZ-ko, ale dej to znova, já jsem se přemáčkal. Karta za 800, tam bude si stěžovat, tady si nikdo nestěžuje. Ty krásno, tak to jsem mega spokojený. My jsme prostě potřebovali stopera. Stoperská dvojice bylo, to jsou ještě místa, kde máme prodejní karty prostě. A kde to můžeme měnit. Ale tohle? Na pár měsíců jo, no. Hodím mu Huntera hnedka. Huntera. Huntera mu nebudu dávat, leda bych ho hrál na kamku. Hodím mu Shadowa. Hodím mu tady stín a prásk, hodně luxus, hodně velký luxus. Šole, klobouček, opět smekám. FIFA je náš životní styl, 15 herka, žádnej čas.